Tak dobrý večer. Já si myslím, že ta první třetina, tam to bylo hodně rozkouskovaný, bylo tam hodně přesilovek, pro nás hodně oslabení. A myslím si, že první dvě třetiny jsme tady nebyli, neměli jsme pohyb, prohrávali jsme osobní souboje a Kladno jasně dominovalo, dalo nám tam gol v přesilovce, pak jsme tam udělali v druhé třetině chybu v osobních soubojích, jak jsem říkal, ty jsme dneska prohrávali hodně a myslím si, že od nás nějaký měřítko, až ta třetí třetina trošku, kdy jsme měli tlak, trošku jsme to zjednodušili, ale bohužel už se nám to nepodařilo dotáhnout do nějaký remízy nebo do nějakého většího tlaku, závaru, aby jsme měli šanci a podařilo se nám to srovnat. Tak já bych asi s hodnocením zápasu souhlasil s kolegou, nicméně naše kluky by jsem chtěl dneska hodně pochválit za to, jak k tomu zápasu přistoupili a jak ho odbojovali, jak byli obětaví. Věděli jsme, že proti nám stojí obrovsky kvalitní soupeř a ještě jednou klukům děkuju za odvedený výkon.